To nám to mistrovství světa juniorů pěkně začíná, co? Nazdar lidi, tady vás Peter Senahal a vítám vás u dalšího videa, dneska opět u NHL 22. A dneska si dáme odložené mistrovství světa juniorů 2022, které se mělo konat v prosinci na leden, ale to se nestalo. Už nevím, k čemu to bylo, myslím, že to bylo kvůli covidiáku. A dneska teda v srpnu začíná to v úterý 9.8. stejně jako první přátelský zápas Sparty versus Slavie. My teda se na to rovnou vrhneme, rovnou upozorňuji, že vlastně ta sezona nejde udělat tak, aby to bylo podle těch zápasů, jak je teďka v reálu, takže to musíme si tu udělat sami. Další věc, ještě jste mi psali nový odběratelé, jsem na ně hrozně moc spokojený. Vážím si všech těch komentů, které tam píšete, snažím se na každý odpovědět a fakt si toho vážím. A ještě bych chtěl takhle na začátek říct, že téměř polovina lidí mě sleduje, ale neodebírá, takže to hned napravte a klikněte na tlačítko odběru a vedle na tlačítko zvonečku, ať vám neuteče žádný další video. A lidi, nebojte se, těšte se, budou určitě i jiné hry, ale teďka máme prostě sesi juniorů a to si nesmíme nechat ujít. Takže to tady máme, ale asi mi chybí outfit, co? Tak počkejte, já to tady napravíme to. No, konečně, to už je lepší. Takže dámy a pánové, jdeme na to teda. Máme to teda tady, Česko versus Slovensko, první zápas 9.8. Myslím si, že to je junior 2022. Budeme hrát za červené dresy a Slovensku dáme bílé dresy. Tak, jdeme na to, nebudeme nic měnit, styl máme tradiční, délku 3 minuty a obtížnost profesionál. Doufám, že stejně jako vy jste napětí z toho a doufáte, že nám i čeští junioři přivezou medaily, stejně jako náš nejlepší český tým. Tak doufám, jak to dopadne a uvidíme, jak to dopadne hlavně. Ale jsem trošku unavený, ale to je jedno, to nás nemusí zajímat. Teď to hlavně potřebujeme. Chtěl by to začít výhrou, jak už jsme možná, jestli nevím, jestli se odčetli, ale na Facebooku i vlastně národní tým vydával příspěvky, že Slovensko má omluvenky na mistrovství světa junior 2022. Takže to je výhra pro nás. Každopádně já nemám teda tu aktuální sestavu, protože ještě nevím, jaká bude. Takže tu mám pořád tu, co byla v roce 2021. A je to tady první hlasování mistrovství juniorů, právě začíná a první buly vyhrálo Slovensko a má ho Čermák. Stacha. A tady první Miklucha a teď pozor, teď další první brzká šance a naštěstí Špaček zastavil ten puk, ale ještě Slovensko drží útočné pásmo. Český tým má trošku problémy na začátku a je tu první gol. Tak to bylo hodně rychlé a Slovensko otevírá skóre. Matěj Kašlik a Slovensko vede 1-0. Český tým hodně zaspal v té obraně. Nedostal se k žádnému puku, Svozil. A Svozil a první střela našich juniorů na mistrovství světa, ale Latoči si tento puk pohlídal. Tak nám to teda začalo velmi zajímavě, ten dnešní zápas. A teďka Novák na buli, Stacha. Kašlík, Knasko, Chromiak, Mikluha a teď musí Svozil rychle spěchat zpátky, Špaček, špatná přihrávka, český tým se bude muset vracet, Miklucha, pozor na Mikluchu, další střela a Bednář, Špaček, přihrávka letěla jenom na Vladkočiho a teď Knasko. To byl ostrý hit, Novák rychle spěchá za pukem, stihne to ještě a bude to první faul. A tentokrát pro Slovensko. A je to tak, 2 minuty přesilovka pro Slovensko. A teď jsme to trošku seklo. Pardon. A Slovensko si zahraje první přeslovku v zápase s náskokem 1 gólu.
Ještě, že teďka se tam zastaví hra a Slavkovský hrdina Bednář zastavuje a posílá puk Jiříčkovi a Jiříček vyhazuje. A teď má obrovskou šanci Hrabenec, který pálil. A nedostal ten puk za záda slovenského brankáře. A tady teď další střela. Good a český tým teď držel se dlouho v útočném pásmu. Slavkovský. Ticháček rychle spěchá. Jiříček. Ticháček. Jiříček. A Jiříček pro jistotu vyhazuje. A český tým už je kompletní, tak tahle přeslovka českému týmu vyšla líp, než jsme si mohli myslet. Teď ale Mesar a Ticháček. Petrovský pálí a vedle minul. Ještě střela. Ticháček. Mišák. A tahleta kvička mu nevyšla úplně asi podle jeho představ. Petrovický. Mesar. Němec. A teď Koláček rychle. Se snaží myslet nějakou akci. Dělal to výborně. Koláček. Koláček pálí. Ale podržel ten puk moc dlouho. A na tuhle střelu už byl Latkocí připraven. Pomalu se nám blíží konec první třetiny a od českého týmu jsme zatím neviděli nějakou výraznější šanci. Stacha. Tak tohle bylo hodně dobrý. Špaček pálí nad bránu. Český tým ještě se snaží držet útočné pásmo a daří se to výborně. A tady byla přihrávka i ještě Ivan. Stále český tým ještě útočný pásmo, svozil pálí, ale zvukovaná střela na Kromiaka. Stacha. Stacha a tady je úplně volný, teďka byl, nevím kdo to byl, ale Bednář si s tím poradil. Konečný. Spartan konečný jako konečný. Špaček pálí a teďka má Latkoci další zákrok. Teď ještě přihrávka na Ivana, ale Chromiak na poslední chvíli tu přihrávku zastavil. První třetina končí, Slovensko využil svoji první větší šanci a vede nad českým týmem, českým juniorským výběrem 1-0 po krásné přihrávce a český tým bude muset dotahovat, ale je vidět, že už jsme se dostali do té hry. Poté v tom úvodním gólu jsme museli trošku zabrat, ale teďka už tu máme druhou třetinu. Kromiak. Tohle je špatná přihrávka a teď Miklucha a výborně to udělal, svozil Mišák. Novák. Novák zkusil palet mezi nohy. Koláček boje o puk mantinelu, daří se mu to výborně, ale ještě tady Chromiak přispěchal na pomoc. Miklucha. Koláček svozil. Svozil, zkusil se otočku. A ještě teď pořád útočným páskem stále Česko, ale tahle přihrávka od Koláčka šla úplně do prdele. A tohle si Mišák netroufnul a teď český tým střídal a je to zakázané uvolnění. Pavel Novák dostal ostrou ránu a podívejte se, jak těžce se zvedal z ledu. A zkud se to odkulhal a odchází do kabiny, takže pro něj dnešní zápas asi končí. Já tady úplně koukám dolů na ty ryby, jak to úplně fascinuje toho. Svozil. Dnesko. Ou, to byla dobrá teďka akce, kterou Slováci předvedli. Svozil. Český tým stále čeká na svůj první gol. V tomto městě se ta, ale teď to byla obrovská chyba. Good, krásná přihrávka přes půlku hřiště, Koláček. Ještě zkusil přihrávku na Guta, který by měl krásnou střelu, ale přihrávka se nepovedla. Další výborný vodej zákrok, ale Bednář ještě má trošku problémy s tím pukem. Mesar. Český tým teď se dobře nerozprostřel v braném pásmu, Mesar. Mesar teď je úplně volný a vypál a Bednář musel znovu zasahovat. Mesar.
A Ticháček teď vypíchl puk výborně a spěchá rychle dopředu. Ticháček. Ticháček má volno, vypálila. Vladko Cip. Další výborný obranný zákrok předvedl. A drží tady Slovensku stále ten první gol. Slovensko vyhrál opět buly. Jedlička. Pozor na Jedličku, jede až před bednáře, vypálala. Moravec. Malát. A teď se vidíte na Maláta, který spěchá. Maláta, je to gól! A první gól. Na mistrovství světa 2022 Sebastian Malát a Česko vyrovnává na 1-1. Vladko si se nestihnul přesunout a... Okay. Až to fajta stuhnul tak zemi. A Česko vyrovnává na 1-1. Půlce zápase, takže ještě hodně času. A to bychom byli víc napjatý. Jedlička. Hrádek chvíděl výborně a rychle spěchá za pukem Moravec. Ivan u mantinelu, Ivan to dělá výborně, Ivan pálí tam, ještě bylo konečný, ale Řádka se k němu nedostala. Moravec zkusil trošku s tou střelou počkat, aby trošku dostal pod tlak Slovensko, ale Kulich ještě vybojoval puk. Moravec pálí, Vladko se zasahuje, Ivan. Moravec. Rádek. Moravec, ale tuhle střelu Vladko si viděl úplně bez problému, takže stále drží skóre 1-1. 2 minuty a 56 vteřin dokonce zbývá z druhé třetiny. Navazování Martin Gut. A vyhrálo zvání Moravec. Gut. Kulich. A tahle přihrávka pojede až Bednářovi a vracet se pro ní musí Gut. Tak tohle se mu nepovedlo a teď musí zase se vrátit, ale Bednář pomůže se přihrávkou. Němec. Majklucha. Kromiak. A pozor, je to gol. Tak tahle střela byla ale opravdu výborná. 11 vteřin před koncem se Slovensko dostává na vedení 2-1. A tahle střela, musím říct, teda to byla hodně nečekaná střela. A český tým bude muset znovu dohánět. Kut. Ještě Špaček chce něco vymyslet. Přihrávka nad Glucha, ještě drážka do prázdné brany, je to gól! A Špaček vyrovnává na 2-2. Tak, v Slovensku ten náskok moc dlouho nevydržel, David Špaček vyrovnává 2-2. Na dorážku to tam dostal, podívejte se, úplně těsně to bylo. Málem to Vladko si měl, ale Špaček věděl, že to tam musí dostat. 2 sekundy před koncem Česko srovnává opět na 2-2. A ta třetí třetina bude teda opět hodně napínavá, že tam rozhodnou takovýhle chyby. Tady to bylo přes 3 dorážky, to tam český tým doklepal. A stav je 2-2 teda. Takhle se nám líbí derby Česko-Švédsko. A statistiky poměrně stejný, takže vidíte, že vůbec nemá se Česko za to stydět. A je to tady třetí třetina, Martin Gut na buly, proti němu Miklucha a Gut vyhrál. Svozil. Mišák. Svozil. Špaček. Špaček, udělali to výborně teďka se Svozilem, čekali na nějaký blok. Mišák. Gut. Špaček pálí z bloku na střel, znovu Špaček pálí, ještě drážka Šmišáka a Vladko si znovu. Český tým se dostal výborně do hry teďka. Našel ten svůj rytmus té hry. Gut, vyhrál opět hazování, Špaček a ještě tam byla teč, kterou Vladko si měl teďka problém s tou tečí, ale nakonec si s tím poradil. To
Good vyhrávazování. Špaček. Špaček jsem dostal zakončení. Spíš se dostal pořádně na zem. Miklucha, ale pozor, teď velká chyba a teď 2 na 1 a Bednář výborně zasáhnul. Miklucha, stále Miklucha. Bednář má puk a posílá ho na Špačka. Kováček. Good pálí a je to gól! Krásná akce s Koláčkem. A Michal Good poprvé v zápase posílá český tým do vedení 3-2. To vymysleli s Koláčkem, to bude vymyslel výborně a ta střela do horního lůžku. Lapkocín neměl šance zasáhnout. Česko vede 3-2. Nakonec z těch chyb jsme se dokázali zatím poučit. Ivan zkusil se z toho úhlu. Ještě Svozil se snažil ten puk přidržet u mantinelu. Miklucha. A konečně se spěchá rychle zpátky, ale Miklucha má stále puk. Kašlik. A teď se ale Slovensko usadilo a bude teď muset se vrátit zpátky, protože kromě jak ten byl mimo, Kašlik, až to polská šance, výtečně Bednář. Špaček. Konečný a tady to vypadá asi na fajtík a je to tak. Svozil. Jde srovnat účty za ten ostrej hit. Podívejte se, jak Svozil to tam ale tlačí a tenhle ostrej hit si to zasloužil. Já bych se má někdo to Kašlik. Matěj Kašlik vyloučím do konce zápasu, stejně tak i Stanislav Svozil, oba dva opouští tento zápas. A do zápasu tady nezasáhnou, 9 minut a 30 vteřin dokonce zbývá Slovensku na vyrovnání tohoto zápasu. Hnaško, Stacha, Petrovský, Hnaško, Meser. A tohle musel bolet. Ivan, momentinu bojou puk, Hnaško. Stacha, Slavkovský, Meser, znovu Slavkovský a pozor, Slovensko bude hrát ještě přes Slovku, takže máte do velkou šanci na to, tenhle zápas vyrovnat, takže Ticháček odchází na trestnou lavici, to se musí naučit mluvit, to je hrůza, tím. Petrovický, na Špačku, vyhoď to. Vyhoď, nepodařil se hodit až teď. Mišák ještě spěchá za pukem a Petrovický. Demek. A teď pozor, teď tady jede sám Petrovický na Bednáře a výborně Bednář ještě dal dorážka. Bednář má puk. Moravec vyhazuje. Lotko si pomůže s rozehrávkou. Petrovický. Demek. Výborně to udělal, že to je Moravec, Miklucha, výborně Špaček, jak je to offside, myslel jsem, že to nebyl offside, ale nakonec to tady je offside, nazvat se bude ve středním pásmu, 5 minut a 11 vteřin dokonce zbývá Slovensku na urovnání. Petrovický, Němec, Tomiak. Miklucha. A výborně do český tým může spěchat tušnou pásmu. Ale Petrovický jim vypíchl puk. Good ještě se snaží bojovat. Kromiak a pozor teď. Na druhé straně ještě Kuli. Ticháček. Kuli. A teď tady dobrá situace 2 na 1. A je to gol, Mišák. Minutu a půl před koncem rozhoduje. Český tým vede 5-3, teda 4-2, Jan Mišák, čas 58-22. Už se dostali do vedení do přečíslení 2 na 1 a tady to trefil krásně Jan Mišák. Takže teď už je jasné, že český tým vyhraje v této podobnosti. A zapíše si teda první 3 body do tabulky mistrovství světa 2022 juniorů, aby to bylo přesnější. Mesar, ještě Slovensko odvolal brankáře.
A tady ještě Good může rozhodnout. A tady je to poslední gol Kulich. A 5-2 pro Česko. A je hotovo, rozhodnuto, 54 vteřin před koncem. Jiří Kulich rozhoduje tento zápas. Byl to velmi napínavý zápas, Slovensko si dokázalo hodně, takže hodně nás potrápilo. Český tým musel dvakrát dotahovat, ale pak nakonec si český tým našel už rytmus té hry, našel jak hrát proti Slovensku a nakonec jsme teda dotáhli to skóre a vítězíme pravděpodobně konečným výsledkem 5-2 nad Slovenskem. A první tři body do tabulky budou velmi cenný, zvlášť z prvního zápasu. A Slovensko ještě nic nevzdává a stále chce být stále nás ještě otravuje v našem braném pásmu Ticháček. Teď už to český tým jenom dohrává a ještě se bude pískat offside 23 vteřin před koncem třetí třetiny. Statisticky, ale je to úplně stejný, takže v podstatě. Jiříček, ještě se dostane k zakončení, Jiříček pálí, ještě hráška, brda benec. Slavkovský, Mesar, Mesar vypíchl po Kulich, ještě Kulich a Mesar. Slavkovský poslední střela bedna zasahuje. Moravec vyhazuje a český tým vítězí na Slovenském 5-2 a zapisuje se první tři body do tabulky mistrovství světa juniorů 2022 neboli odloženého mistrovství, které se mělo konat v prosinci a konala se v srpnu. Úplně ideální, že? Musím říct, že mě to až překvapili ty Slováci, jak dobře hráli, ale nakonec jsme to teda zvládli. Dokázali jsme to dvakrát dorovnat to skóre a dostat se zpátky na vrch. A díky tomu teda jsme vyhráli 5-2 dneska, takže to si musíme zapamatovat, že máme 3 body z tabulky, protože se nám to tady napočítá, že to je jenom klasický zápas. 18-19 střelám, 6-2 osobním soubojům, 2 v útoku poměrně stejná, přihrávky Slovensko lepší. Hazování stejný, trestní minuty máme víc, logicky. A přesilové hry, nic. Minuty, blablabla, a to jsem žádný byl. Takže to je z dnešního videa pravděpodobně asi všechno, dámy a pánové. Já si tady sundám sluchajda. Tak já doufám, že se vám tady to video líbilo, pokud ano, nezapomeňte dát like, odběr, komentář a zvoneček, a vám neunikne další video. A těžce se budeme teda dokončovat, myslím si tady 2022. A možná během toho, když to stihnu, bych natočil i něco jiného, nějakou jinou hru, aby jsme furt nekoukali jenom na NHL. Takže to bude asi všechno, dámy a pánové, tak se mějte hezky a těším se na vás, kdy to bude ve čtvrtek je další zápas, takže se na vás těším ve středu, zase dopoledne. Tak jo, mějte se hezky a čau, ahoj, baby.